čumákem ke koleji máš? To už asi byla odjetá, když jsi si šibovala to já tě, jsem se nedíval, ona přijel, to jsem neviděl. Tam já jsem tam seděl a když jsi šel tam kafe krátče, jakou domů seděl. No. Viděl, tak je vůbec byla stavěla. Ne, černý, tam měla černý. A ta si odjela pryč a taky jako by do nás vyjela, jo, velká. Ale to bylo černý. Už? Jdeme, no. Oni se asi vystříhali už. Thank you.
Tak by tady nedostali. A když se tady ještě hrál, to má šanci.